Já mám na vás, chlapi, ještě takovou prosbu. Možná spíš na Petra, já nevím. Kde je tady v Tatře 2 mrtvá schránka? Kde je tajná prostora, kam se schovávají věci? Tak ta je tajná od toho, že je tak tajná, že je ze všech nejtajnější a nikdo ji nikdy nenajde. Ne, já to chci vědět, kam se to dává, když potřebuju, jo? Budu projíždět Angolu nebo nějakou jinou zemi, nechci, aby mě někdo sehrabal v dokumentech nebo zloděj v autě, že jo? Tak kam to mám dát? Já jsem to vždycky zašroubovával úplně někam do rámu nebo za nábytek a nejlépe na 2, na tři místa. A až to auto bude dodělané, tak tady budou minimálně 3 tajné schránky, kam se takovýhle věci budou dávat. Za nábytkem, pod záchodem a tak. No, je to tak členitý, že tady si můžete vybrat těch míst, můžete vymyslet jako 20 a všechny budou stejně dobrý. Kam jste si schovával věci v Angole vy? No, já jsem měl sklopku 8-kolovou a když jsem hodně potřeboval, aby se něco nenašlo, tak pod tou sklápěčkou, kterou jsem zneprovoznil, takže nešla dát nahoru, tak tam jsem měl schránku, která měla kubík. Mezi dvouma prostě rámovejma šínama je obrovitý místo a tam jsem měl udělanou ze 4 plechu v obrovskou bednu. A nešlo o kontraband, šlo jenom o to, že když to tam posíláte, tak vám třeba všecko z toho auta vykradou, to je jasný v přístavu, a kam se nedostanou, tak to nevykradou. Takže náhradní díly, filtry, mraky různý, vzduchařiny, trubky a takový, to jsem všecko měl tam a věděl jsem, že když to auto budou mít půl roku, což se v Angole stává v přístavu, celní proces, že takhle dopadne, takže prostě tam se nedostanou. Protože by ho museli opravit to auto nejdřív. Takže s takovýhlema variantama se taky počítá na Tatře kolem světa 2, neb se musí. Ano, ale zrovna v těch místech, jak popisoval Petr, tak bude nádrž vlastně na odpadní vodu a bude tam nádrž na plyn, tak zrovna tam kubík nebude tajností, ale počítá se s tím.